Mirku, děkuji, že jsi udělal čas, abychom se opět po roce, po dvou letech potkali na Houseboatu. Ahoj. Bylo to dlouho, děkuji za pozvání, ahoj. Několik lidí za mnou přišlo v návaznosti na film o kolapsu civilizací, který spolu teďka dokončujeme, a říkalo takové věci: to musíš mít radost, když vidíš, co se děje, a profesor, ten musí se radovat, že na jeho slova došlo. A myslím, že se neraduješ. Já to odpovídám vždycky vlastně stejně, protože jinak to nejde ani, a ta odpověď je zhruba taková, že nikdo nemůže mít radost z toho, co se v dnešní době děje, a jediný, co stojí možná za zmínku, je, že kdybychom byli víc pokorní a víc odpovědní, tak to nemuselo být tak hrozný, jako to v tuhle chvíli vypadá. Takže zpátky k té otázce, jenom blázen by mohl mít radost, jenom naprostej deviant. Pamatuju si, že už loni, někdy touto dobou v květnu, fakt to bylo, kdy to byly ty první tři měsíce lockdownu a kdy jsme netušili, co se ještě bude dít tak dlouho dopředu, tak jsme si spolu my dva povídali o tom, že začne globální přeskupování majetku, moci a vlivu. Pozoruješ to, sleduješ to, že by se to dělo? Tak je to evidentní, myslím, že i v Česku minulý rok a na jaře letošního roku ještě velice úzká skupina lidí raketově zbohatla. Ne, že by to bylo jejich intelektuálním přičiněním nebo prací, ale to nechme stranou, to ukáže čas, jak to skutečně bylo. Myslím si, že přes ty obecné konstatování, jak si říká, no, krize je příležitost pro každého, tak bohužel v tomhle specifickém případě to tak není, protože pro většinu lidí tady to období covidové a hlavně po covidové nebo post-covidové nebude o příležitostech, ale o spoustě trápení a hledání cesty ven. Ale samozřejmě část lidí a i po zásluze samozřejmě zbohatla neuvěřitelně, ty majetky se přeskupily. Všechno, co se děje ve virtuálním světě, v online prostředí, tak samozřejmě tam tohle byla obrovská příležitost, taky to vidíme ve statistikách. Firmy, které podnikají onlineově, já nevím, typicky Rohlík, tak obrovským způsobem navýšili kapitál, získali investory a samozřejmě to je po zásluze, protože ta firma dává nějakou službu, která byla nesmírně vyžadovaná, protože spousta lidí uvízla doma, ale myslím si, že většina z nás, obyčejných lidí, bude řešit to, že děti budou mít psychické problémy, zase budou narvaný nemocnice díky zanedbaný péči, což teprve přijde, a myslím si, že se zásadně bude měnit pracovní trh, ale až po volbách samozřejmě, teď to nikdo řešit nebude. Bude se muset konsolidovat státní rozpočet, což taky naše současná vláda avizuje, že to nechá až té příští. Což vlastně nikdo teď neví, v jakém stavu vůbec ty veřejné finance jsou. Tak všichni to tušejí, proto to nikdo nechce řešit, si myslím. A tak bychom mohli pokračovat, ale myslím si, že to úplně stačí, protože ani jeden z nás není odborník na finance nebo na státní správu, ale myslím si, že to nebude vůbec dobrý. Zníš neoptimisticky, a to vím, že mnohdy umíš o i dramatických etapách a situacích mluvit s takovou jako energií, motivací. Já to začnu trochu rozdělovat. Část lidí, nějaká příležitost a růst. V zásadě i Houseboat je covidovým produktem, protože v době, kdy jsem nemohl cestovat a dělat jinou práci, tak jsem o to víc energie věnoval právě tomuto YouTubeovému kanálu a ten ohlas na něj poměrně dramaticky převyšuje, co mi kdo předvídal, ale pořád to jsou jako legrační čísla proti tomu opravdu velkému nárůstu. Takže to jsou změny aktivit lidí. Mění se zvyky, mění se způsob soužití lidí i se sebou, s blízkými, s širším okolím. Druhá věc jsou šejdíři, jim tak pracovně řeknu, kteří zneužijí situace a jedou černé obchodování. Takové to zvláštní přeprodávání respirátorů, prostorů v nákladních letadlech, a to by bylo dlouhý povídání. A pak je tady fungování elit a zacházení tady právě třeba s veřejnými penězi, s rozpočty a podobně. Mně se to jeví, že české vládnoucí elity jednoznačně, ale mnoho elit na celém světě předvádí teda jako ztrátu legitimity v reálném čase. Jak se to jeví tobě? Nemusíš jmenovitě, vem to klidně i obecně, ne, abych tě z tvé pozice nenutil do nějakých politických výkladů. Já to sdílím, budu mluvit jenom obecně a začnu, musím se vrátit na začátek, jak jsi začal povídat teď, tak
svým způsobem přirozeně i tady ta covidová epidemie je velkou příležitostí nebo nabídkou, aby jsme se poučili, aby jsme spoustu věcí opravdu dělali dlouhodobě jinak, aby jsme měli nějaké strategické myšlení, ne v rámci volebních období, ale opravdu, aby jsme se snažili tuhle zem budovat, aby ustála budoucí krize. Protože jestli je něco jisté, kromě toho, že jednou nastane blackout, tak je to i to, že přijdou další krize a můžou být i mnohem horší, protože ten covid nebyl, a je to hrozný říct, ale ve srovnání se skutečnýma obrovsky nakažlivýma chorobama, tak neštovice třeba, tak neměl naštěstí, aspoň se zdá v tuhle chvíli, neměl tu razanci, kterou by mají třeba prokazatelně jiné nakažlivé nemoci. My si ještě pamatujeme z 20. století španělskou chřipku. Takže kéž bychom se poučili. A pokud jde o ty elity, tak na to je v poslední době spousta knížek. Je to velká otázka, hlavně pro sociologii, antropologii, ale myslím si, že to je tím, že se nacházíme ve stádiu vývoje, kdy jsme vlastně zboštili postavu odborníka specialisty. To znamená, a vidíme to od Spojených států po Evropu, že se do vedení často dostávají technokrati, kteří třeba perfektně umí zvládat jeden problém, ale nejsou schopni toho širokého nadhledu a vlastně nezohlední to, že když udělají jeden krok, tak ten krok vede ke spoustě dalších. A typickým odrazem toho úzkoprsého technokratického pohledu vyřešení jednoho problému za cenu způsobení dalších deseti je současná třeba skupina Mezes, kde prostě není jediný třeba antropolog nebo sociolog. Že řeší se opravdu jenom striktně technicky covid, ale ten covid nemá jenom svou technickou nebo přírodní podstatu, ten má spoustu dalších charakteristik a mně to přijde škoda. Já to nekritizuju, je to pochopitelný, protože ve světě na tom jsou úplně stejně jako my, ale když víme, že to tak není úplně dobře, proč to děláme? No, my jsme teď dělali rozhovor, ze kterého pro mě vyplynula neuvěřitelná věc, že vlastně v naší zemi se vůbec nezhromažďují validní statistická data spojená s covidem. Protože je třeba nejenom zhromažďovat data spojená s testováním, ale opravdu s celou populací, nejenom té úzké skupiny, která se testuje. A že tato data opravdu se nikde nehromadí, nikde. Takže vlastně není ani přímý jako validní důkaz efektu jednotlivých opatření. Vlastně se čeká, co to udělá s testováním, a když testování je dobrý, tak se jde dál. Ale aby se dalo o něco opřít z minulosti a ten rok už by co si nabídnul, takže toto se vlastně neodehrává. No. Je o přístupu naší země svědčí to, že jsme byli několik týdnů, možná i měsíců nejhorší na světě ve zvládání covidu. Já jsem si naposledy dělal jako amatér statistiky z dostupných dat, což je minimálně 6-8 týdnů, než šla do tisku knížka 7 zákonů, která vyjde příští týden, tak v průměru v Evropské unii umíralo na milion obyvatel 800 lidí. V Dánsku, které považuji za jednu z nejvyspělejších zemí občansky, to bylo 400 a u nás to bylo 2400. Takže oproti průměru Evropské unie u nás zbytečně zemřelo na milion obyvatel 1600 lidí navíc. To znamená na 10 milionů, je to 16 000 zmařených životů nad úroveň Evropské unie. A my jsme nebyli ani na průměru Evropské unie a to je vlastně, člověk ani není navstekaný, ani naštvaný, ale je mu k pláči, protože mezi těma lidma určitě byli lidi, kteří tuhle zemi mohli posunout dál, když nemluvím o tom, že každý z těch lidí tady ten stát v rámci svých možností nějakým způsobem budoval, pokud to nebylo malý dítě, naštěstí ty děti, jak se zdá, alespoň z těch dat, který skutečně tenhle stát má, tak ten covid nepostihuje děti tolik, nebo nepostihoval. Knížka 7 zákonů, jeden ze zákonů se právě týká fungování elit. Jak to bylo v historii, když nějaká společnost byla stížená
chorobou, přírodním, nějakým neštěstím, prostě nějakým vnějším vlivem, který by byl srovnatelný s tím, co se děje ve světě teď. Co se dělo v minulosti? To je zase obrovská tématika, ale já jsem psal tu knížku, tak je tam ta kapitola o leadershipu a mluvím tam o tom, co je popisováno v knížce nazvané Kronika morového roku a popisuje to velkou morovou ránu v Londýně před několika stoletími. A co tam je důležité, je, že se popisuje, ale mor byl hodně nakažlivý. Tak se popisují dvě věci. Jednak, že londýnští radní se zasadili o to, aby ceny těch nejdůležitějších komodit, což tehdy nebyly roušky, ale byly to jiné věci, chleba, například sýr, maso, se i v rámci té krize, která je obrovskou příležitostí pro spekulanty, nepohnuly. Zůstaly vlastně stejné. A druhá věc toho leadershipu byla, že ti londýnští radní, přestože si byli vědomi toho nebezpečí, tak ty svý lidi neopustili. Chodili mezi ně, podporovali je, včetně londýnského takzvaného majora. Když se podíváme třeba na začátek té epidemie u nás na jaře minulého roku, tak bychom si mohli udělat takovou anketu, kdo z obyvatel českých měst viděl své komunální politiky mezi lidmi, aby je podporovali, aby jim dodávali odvahu a aby je nějakým způsobem inspirovali. Ale to je otázka, kterou tady nechávám volně plout vzduchem. Co se v těch společnostech dělo potom? Proběhla ta změna, která nějakým způsobem zasáhla i elity, i společnost, i řízení té společnosti? Co se dělo dál v historii? Obvykle po těchto velkých krizích docházelo k novému rozmachu. Logicky, myslím, že i u nás dřív nebo později, doufám, věřím, dojde k dalšímu nadechnutí, což bylo způsobeno vždycky trošku jiným mixem faktorů, ale bylo to třeba tím, že se zvedla cena lidské práce, protože lidí bylo míň, je to hrozný to říkat, ale tak to bylo. Takže lidi vydělávali víc, snížily se třeba ceny pozemků nebo nemovitostí, takže lidi si mohli víc dovolit, tak to jsou celkem logické věci. V dnešní době to bude trochu složitější, protože ten kapitál je do značné míry virtuální, umožňuje se přelévat. V případě Česka se ten kapitál nejen přelévá, což by bylo ještě dobře, ale hlavně ze země vylévá, což je ta další naše národní katastrofa, že odtud putují stovky miliard ročně ven a přirozeně nadnárodní firmy, které teď nebyly na tom úplně nejlépe, tak se budou snažit dohnat své ztráty. A my jsme výborná země, kde se ty ztráty dají dohánět. Takže nemáme mechanismy, které by nutily ty firmy danit u nás, nechávat tu pořízení zisk. Ten kapitál reinvestovat nemáme. Dostatek velkých českých firm, které by byly schopny vyrobit výrobek od A do Z. Jsme montovnou Evropy, ať si kdo chce, co se říká. A další naše katastrofa, bohužel. My se z toho asi nedostaneme dneska z těch neblahých věcí, ale tak člověk roste na problémech a my máme tolik problémů, že můžeme růst hodně rychle a hodně vysoko. Tak je to, že jsme de facto nejdéle v Evropské unii aspoň drželi děti doma, pokud jde o školy. Jo. To si myslím, že je jedna z těch největších katastrof, vlastně mnohem horší než nějaký kapitál. Protože kapitálem každé země jsou děti a vzdělaní lidé, ať už to jsou lidi, kteří umějí skvěle řemesla, nebo doktoři, kteří skvěle léčejí a samozřejmě lídři, kteří to myslejí s tou zemí dobře. Teď se dotkl věci, o které bych s tebou chtěl moc jako rád hovořit. Mám pocit, že všichni skloňují peníze. Veřejné rozpočty, taky jsme se toho dotkli. Zachránit podnikání, aby člověk vydělal, zachránit platy, zachránit nějak veřejné finance, ale že se málo mluví o těch sekundárních, o těch dalších vlnách, které budou nechorobové. Jedna z věcí, jak jsi říkal, děti, já pozoruju na spolužácích našich holčiček, našich dětí, jak tam dochází fakt ke ztrátě určitých sociálních návyků. Zjišťuji, že x věcí z hlediska mezilidského vztahu jsou vlastně dovednosti. X věcí, které jsem považoval za automatické, najednou vidím na těch dětech, které třeba téměř rok nebyly ve škole, jak je nemají. A toto se samozřejmě do budoucna odrazí na naší společnosti. Ta naše společnost je
nebo civilizace je velice složitá a myslet si, že jeden člověk vyřeší problémy, je bláhovost. Z toho vyplývá, že lidi musí kooperovat, musí se potkávat, musí spolu interagovat, komunikovat, vyměňovat si názory a přes veškerou adoraci online prostoru a tak dál, tak si myslím, že ti, co jsou příčetní, mají online novýho prostoru plný zuby. A nemůžou se dočkat toho, až ta komunikace bude zase normální, lidská, protože člověk je společenský tvor. A pokud tady budou velké ztráty v naší dovednosti s ostatními se scházet, komunikovat, vyměňovat si názory a k něčemu dospívat, tak pán Bůh s náma. To je, myslím, jak správně říkáš, je ty jako veliký problém do budoucna, který souvisí vlastně s tím, že ty školy byly zavřený. A zase se dostávám k tomu začátku, že většina zemí, kromě těch opravdu největších, mají ty nejlepší univerzity, typicky Spojené státy, prostě nedomýšlej, když mají ty krizové štáby a nemají tam sociology, psychologi, archeologi, historiky, aby si mohli šáhnout na komparativní materiál, na to, co víme, že bylo, jak to dopadalo. Tady se prostě řeší technicistně to, co se zdá být jako ten nejhorší problém a nekouká se doleva doprava. A to je prostě cesta do pekel. A myslím si, že do budoucna, pokud nepřejdeme na ten model fungování mezioborového řízení ve spolupráci s politiky, protože odborníci něco vyřeší, ale správný politik, což je řemeslo jako každý jiný dobrý řemeslo, má za úkol lidi přesvědčit o tom, i když to třeba není hezký nebo to bolí, že je to potřeba udělat. Od toho jsou politici, aby měli nějakou vizi. V tomhle směru tahle země má strašně málo politiků. A přesto, že jsou lidi, kteří tvrdí, že jsme se definitivně změnili, že budoucnost je ve virtuálu a že státy nemají smysl, tak si myslím, že to je totálně špatně, protože moje otázka je, kdo bude financovat školy, kdo postaví silnice, kdo postaví nemocnici. Hromadnou dopravu v místech, kde je málo lidí, takže to je nerentabilní. Virtuál je hezký, jako večer, jestli to někdo dělá. Já jsem naposledy hrál počítačovou hru, která se jmenovala tuším Lemmings, nějaký takový trpaslíčci ještě. Když jsem měl 286 počítač stolní a pak už nějak, vlastně jsem na to ani neměl čas, ale tak dobře, tak ať ti lidi hrajou nějaký hry nebo ať mají doma konzole, ale ať hlavně nikdo neříká, že svět bude virtuální, nebude virtuální, to by byl konec tady. Jako neviděl jsem ještě virtuální mlíko a neviděl jsem virtuální silnice ani virtuální skutečnou školu. Děti prostě potřebují být pohromadě, když to tak vidíme všude kolem. Prostě někdo tvrdí něco jiného, je to deviant. Potřebujeme to všichni. Velmi zajímavě se těm věcem vyjadřuje sociolog Daniel Prokop, který si myslím, že dobře drží ten aktuální trend a stíhá pojmenovávat věci, které se dějí. A opravdu jako ta sociální funkce společnosti, ta interakce a to soužití v tuto chvíli dostává strašný náraz. V Americe se dělaly velmi zajímavé průzkumy, kde srovnávali vliv nudy a obav na právě jako social ability, na schopnosti lidí fungovat ve společnosti a došli k tomu, že vlastně stav, v jakém se nacházíme všichni na světě, když jsme zavření v uvozovkách doma, tak je jakási gumovost. Jaký si ono to jak dopadne a teď je to jedno, že nakonec člověk vlastně směřuje k určité letargii a stává se takovou prostě masou řasinky, které se hýbou podle toho, kam zrovna teče ta tekutina, ve které se žije. Možná bych nepoužil slovo letargie, ale rezignace. A to je přirozeně, když se díváme všude kolem, tak ty státy a naši politici taky neodolali a odborníci taky neodolali tomu vábení používat strach k tomu, aby lidi dělali, co jim řeknou. A o tom je spousta knížek z historie a je to taky jeden z velkých nešvarů. Místo, aby jsme lidi motivovali k aktivnímu postoji, aby nerezignovali, aby byli schopní s těma odborníkama vidět prostě za horizont těch hrozných událostí, kterým jsme teď obklopováni a obklopeni, tak je strašej. S tím aj jdou do háje. Strašit lidi je velice nízký, podlý, nesmyslný, nefunkční. Ty lidi se mají inspirovat, motivovat a v tomhle případě jsme totálně selhali. Tady nebyl jediný politik, který by lidi
který by lidi, jak se říká, já nevím teď to český slovo, cheer up, namotivoval, aby si řekli, my to zvládneme, my to zvládneme. A pak jsme viděli ob týden, jako v novinách, a furt to pokračuje, o party zakázaných, kde byli jako lidi z veřejné sféry, z ministerstva, ze sportovní agentury typicky. A nic se nestalo vlastně, nic se nestalo, jede se dál. A protože když to lidi vidějí, tak si řeknou, no tak když můžou oni, tak to neřeším, tak můžu i já, nic se neděje, je to v pořádku, já na vás vlastně kašlu, co vy mi budete povídat, když vy sami nejste schopni se držet těch hodnot a toho nastavení, který nám tady kážete. To je jako velká, velká zkáza myšlenková, intelektuální, etická. To teda, jestli jsem se tě na začátku ptal, jestli máš radost, tak teď vím, že ty jsi pěkně naštvaný. Ale toho já jsem, ostře já a jsem, no podívej se Petře, oba máme rodiče, za ty máme zodpovědnost. To, že domy s pečovatelskou péčí, domovy důchodců jsou polovyprázdněné, to si nemusíme povídat. To tak reálně. Takže rodiče. My si nějak poradíme, si myslím, protože sice to je houseboat, sice to půjde na veřejnost, ale myslím si, že ani jeden z nás se neposere. Mm-hmm. Prosím, abys to nevystříhal. Ne, já jsem pro to. A máme děti. Mě se moc líbí, jak mluvíš. Já a máme děti. A jsme zodpovědní za ty děti. A mě fascinuje, že ty politici, který snad některý taky mají děti, vůbec nesejtějí tu zodpovědnost. Ano, já jsem naštvaný. Jsem sakra naštvaný. Mhm. Tak já to ještě přifouknu. Mám z toho radost, co říkáš, protože já jsem naštvaný v tématech, který vybírám na Houseboat. Chci probouzet aktivitu, vzít život do svých rukou, jít fungovat. Zvu lidi, kteří o tom mluví, tak, jak o tom mluvíš ty. Já se totiž hodně bojím, že žádnému politikovi na světě se nelíbí představa, že by měl opustit pozice, na kterých teď jsou. Mnohdy krizové řízení, ve kterém nemusí procházet standardní schvalovací procedury. Nemusí se dodržovat domluvy napříč celou vládou, ale dá se fungovat direktivou. To jsou věci, to žádný politik na světě nebude chtít opustit. To jim chutná, to se jim líbí. To nemusí mluvit konkrétně o našich politicích, to se můžu podívat na mapu světa. Je to velmi často proto, že samozřejmě my dva asi nemáme vysvětlení všeho a nemáme ten potřebný vhled, ale myslím si, že to značný míry to je způsobený tím, že do politiky se dnes dostávají lidi, kteří de facto v životě občanským nic nedokázali. Nejsou to mistři svého řemesla, nejsou to lidi, kteří by udělali prostě něco, co by svým způsobem garantovalo, že jejich jméno bude žít dál, i když odejdou z tohohle světa. A opřímně řečeno, myslím, že my dva tuhle ambici máme dělat věci, které mají smysl a které nás přežijou. Takže tam jsou lidi, kteří prostě by se jinak velice často neuživili. A to je ta katastrofa, protože se těch pozic držej jak klíšťata. A to je přirozeně potom, když ty pozice jsou obsazené těmahle lidma, tak podle toho vypadá i spravování tohohle státu. Proto já říkám, a myslím, že se nelišíme, že naše budoucnost není záležitost nějakých politiků, ale každýho z nás, každý z nás má šanci přispět. Tady to vidíme, co se stane, když se necháme vystrašit, zatlačit do domovů a nutit k rezignaci a pasivitě. Mm-hmm. Čísla na to jsou, já ty odkazy dohledám a dám je potom do popisky pod naše video. Ale víš co, ty čísla jsou důležitý, ale co je ještě důležitější, je jak lidi kolem sebe vnímají to svý prostředí. A já vidím kolem sebe nešťastný, frustrovaný, bezradný nebo rezignovaný lidi, ideálně i v nejhorších případech, jako všechny tyhle ty charakteristiky, co jsem teď vyjmenoval dohromady, a to je prostě neštěstí. Jo. To je jako společnost, na tom nejsme dobře a bude to trvat strašně dlouho a spoustu potu a slz, než se, abych parafrázoval Winstona Churchilla, kterýho mám moc rád, aby jsme se dostali někam, kam patříme historicky, aby jsme byli hrdí na to, kde žijeme, na to, co jsme, kdo jsme. Uh-huh. Kauza Vrbětice, to je takovej bordel. A když pak náš premiér požádá naše západní partnery o podporu, tak
ty řeknou, že vlastně nemáš zájem. Což je informace dvěma směry. Což nám něco říká. Že? Něco nám to říká o tom, kam jsme to dotáhli. Jakým partnerem pro koho jsme, nakolik kredibilní a nakolik... Nespolehlivý, prostě nedůvěryhodný, nestabilní, malý, bezvýznamný. Ale to není dáno tou zemí. To je dáno tou reprezentací to, jak, a tím, jak v ní fungujeme. Jak se chováme, protože je spousta malých zemí, které jsou velice sebevědomí a mají být na co hrdý. My taky samozřejmě máme být na co hrdý, ale neměl by to být furt jenom hokej, který to už teda dávno není, a naše historie, mělo by to být něco aktuálně, a tam je teda trochu problém. Tak to pojďme překlopit. Pojďme inspirovat. Pojďme si říkat, a jestli budeš mít příklady i z minulosti, na čem se postavily civilizace a kultury, které byly na dně, které na tom byly špatně. Začíná to u jednotlivce, že sám najde smysl, sám najde něco, v čem se otiskne, sám najde něco, v čem chce přinést něco dobrého svému okolí. Nejenom, že se stará o sebe, ale že se rozlíne kolem sebe a řekne fajn, s tímhle je třeba začít. Povídej. Gebekli tebe mě napadla, jako první samozřejmě. Já nemůžu rozdávat rozumy, ale co třeba vidím je, že skutečně každá společnost potřebuje nějakou vizi. Uh-huh. A ta vize paradoxně tam nejde ze spoda, ale musí přijít někdo, kterýmu se říká teda líder, nebo já nechci říct, vůdce bych vůbec v češtině nepoužíval kvůli konotacím, ale člověk, který je natolik integrovanou, integrální osobností, natolik důvěrohodný, což se projevuje v tom, že roky dělá něco, čemu opravdu věří, ne to, co je jenom třeba výhodný krátkodobě. A dokáže ty lidi zaujmout svýma názorama a dokáže změnit jejich myšlení, pokud si myslí něco jiného a ten lídr tomu věří, co říká, tak dokáže tu společnost pohnout. A tohle, když lidi vidějí, věrohodnost, inspirativnost, tak se taky změní. Každý chce být lepší. To není tak, že v sobě máme jako puzení k nějakému podlému jednání, nízkosti a nezodpovědnosti. V každém z nás je spousta dobrýho a jde o to probudit a najít. Jo. A když naopak, když to jsou lidi, kteří v lidech budějí nízkost, závisti, strachy, tak to jsou ty dvě roviny. Každá společnost, pokud na tom byla dobře, tak vycházela z nějakého nastavení nebo postoje ke vzdělanosti. Uh-huh. A tím opravdu nemyslím jenom vysoké školy, ale začíná to u poctivého řemesla. Naprostá katastrofa u nás rovněž, přestože přes 40 lety tady byli vynikající řemeslníci, dneska ty lidi, ty mistři jsou v důchodech a ty dobrý firmy je vlastně tahají z důchodu, aby ty kluky zase něco naučili a holky. Samozřejmě každý stát, který pomýšlí na, má vysoký ambice, musí mít zdroje energie. Už Andrej Sacharov, ruský akademik, říkal, že jakýkoliv stát, který rezignuje na kontrolu a zabezpečení svých energetických zdrojů, tak se stává vazalem na nějakým jiným státě. A to si myslím, že je taky velký memento. Ostatně na Kampě teď do konce června běží velká výstava na tohle téma energie a civilizace. Takže těch věcí je to zase velký koktejl. Není to jedna věc, když se řekne, tak by lidi si uvědomili, jo, tak tohle uděláme a budeme mít skvělý stát a skvělou společnost. Tak to není. A je to dlouhá cesta, je to spousta faktorů, spousta vlivů, spousta věcí, které nejsme schopni v tuhle chvíli tady z toho nádherného pokoje vidět, ale myslím si, že to, co jsem vyjmenoval, jsou věci, které by se tam vždycky objevily a nebyly by úplně nevýznamné. Já bych tomu ještě dodal jednu věc a opravně, jestli to budeš vidět v jiném kontextu. Další, co mě trochu leká, když se dívám na to, co se děje po světě, zdaleka nejenom u nás, ale fakt v mnoha zemích světa, tak je právě to hledání viníka problému právě venku. To jsou někteří zvenku a tak vzniká napětí mezi státy, vzniká rivalita mezi různými společenskými třídami, protože právě pro ty politiky mnohé, nechci je házet všechny do jednoho pytle, ale pro mnohé politiky je mnohem vlastně efektivnější z hlediska probuzení emocí říct, vidíte, je to blbý a můžou za to tamti, tahle země, tihleti nás obírají. Až vlastně vytvoření konfliktu a vyvolání konfliktu vyvolá dojem toho vůdce, přítomnosti toho vůdce. Takže nevyřešíme to, protože tamtěm nakopeme zadek.
A přitom ten obrat by měl být opačně, měl by být ke mně. Co já tady teď změním, abych ten život já vzal do svých rukou? To je hluboká pravda. Hledání nepřítele mimo vlastní kruhy je osvědčená metoda a je vlastně úsměvná, protože všichni ty PR manažeři ji neustále používají a je to vlastně tak průhledný, že kdyby ta společnost byla na tom trochu líp, tak každý by se akorát těm PR manažerům vysmál, protože to jsou lidi, kteří nenesou za nic odpovědnost a zásadně poškodili tuhle společnost v minulém a letošním roce. Takže za mě tyhle lidi mají pětku. Infodemie poškozuje společnost na celém světě. No? Mají opravdu pětku, jenom proto, že se chtějí bavit prokazatelně některý z nich a další z nich jsou sociopati a prostě další jako ujetý zlí lidi. Tak samozřejmě tohle je velice osvědčená metoda. Zatímco, když třeba děláte vědu, tak tam vždycky hledáte chybu nejdřív u sebe. Jo. Člověk musí začít od sebe a spousta náboženských nebo duchovních nauk prostě vychází z toho, že aby člověk se posunul ve svém vývoji nebo ve vidění světa, v pochopení něčeho, tak musí začít sám u sebe a já bych se toho držel. Takže důležité, co si myslím, by mělo zaznít takhle na konci toho rozhovoru, že to není o tom, že to, co se děje, nám někdo způsobuje. Ani to naše vedení, ani ty naše elity, které kolabují, jasně, řídí špatně, vidíme to v reálném čase, ale je na nás, zvlášť, když máme před sebou volby, abychom nějakým způsobem začali vstupovat do dění. Vidíš to tak? Vím to úplně stejně, když se vrátím k tvojí zmínce o našem filmu, tak ty naše okna do dějin světa v minulosti, v současnosti, pokud něco ukazují jasně, tak je to to, že vždycky si za to, jak to bylo, mohla ta společnost, konkrétní lidé a možná, my jsme to vůbec asi nezamýšleli, tak ten rozhovor dneska, tak možná bychom oba mohli apelovat lidi na to, aby si uvědomili, že svět neřídí jenom politici a nějaký něco, co je mimo nich, ale že do značné míry, přirozeně nemůžeme ovlivnit všechno, ale že do značné míry, jak to bude, záleží na nás, co chceme, co si necháme líbit, co jsme ochotni udělat nebo neudělat, jestli budeme rezignovat nebo ne, ale podle mě každý člověk, a to je asi většina, má zodpovědnost za svý rodiče, kteří stárnou a za svoje děti, tak s tím sakra něco dělejme. Díky moc. Na tomhle rozhovoru nebudu do něj stříhat, tak jak jsme ho natočili, takhle zůstane a takhle půjde ven. Děkuju za každý slovo. Díky. Jo.